konina, přišel... Na mě nenapsal, hej! Na mě nenapsal, hej! Počkej, teď tady mluvím já! Hej, ty jsi říkal, že pojď se mnou do zápasu, pak jsi šel s Corleonem, tady jsem já připravený. Další po něm půjdeš ty! Co? Prostě hraješ na Snakesona, nebo co, ty vole? Hej, když jsi si málem zlomil páteř, ty lamači páteří, ty vole! Počkej, jak mi neukradnou zase ty brýle,